aby to Monika neviděla. Ale už něco ne. Moni. Tak jděte smlouva. To je noha. Tak ty si to vyzkoušem. Oskar, ček. Ček. Baroš. Baroš, nedvěd. Nedvěd, Baroš, yes. To je Sorok Trio. To je notový. No teď takovou má. Má velkou nohu, ne? No, to je Sorok Četýre. Pardon. Já to říkám, že se mi to zdálo veliký. Mně se teda ty červený moc nelíbí, ale to hezký. Akurát nevím, jestli nechtěla ty vysoký. To je bod, Marťas, co? To se z toho zblázníš. Až to uvidíš. Nemají tady někde ty... Nemají tady někde ty jeho Nike? Já jsem tady... Vím, že tohle je kožený. Napoď mu tu koženou. Tohle tu jeho koženou. Takový pěkný Nike. A máma mu je nekoupí. Ondro, napoď mu tyhle ty kožený. Nebude chtít příště. A konversky červený. A Pumy černý se zlatý. Ale Martíku, tady je mají v koženým. No tam. Tady je mají v koženým, ty jsou taky hezký. Jo. Kožený konversky. Tak, já už budu.